Já sám nevím, co bych dělal, když bych jako neměl YouTube. Stay 12, reakční chcanka a parkourista. Jak jinak máš pojmenovat člověka, co točí reakce? Člověk, co točí reakce? Člověk, co tvoří reakční videa? Ne, reakční chcanka. Z naší IVPčkový šestice tak je rozhodně nejmladší tvůrce. Dneska tady už máme teda šestý díl téhle veleúspěšný série, která pravidelně vychází každou neděli v 18 hodin. Jo, to... Sorry lidi, neměl jsem čas, dělal jsem Mike O'Hearn mýmy na TikTok. Abychom ale neodbočovali daleko od našeho oblíbeného segmentu, co dělá Stay dneska, tak se vás ptám, co dělá Stay dneska? Uživatele Zůstaň 1.2 na YouTube stále aktivně sleduje několik desítek, ne-li pár set tisíc aktivních diváků, což bez pochyby řadí mezi největší aktivně natáčející tvůrce u nás. Primární náplní jeho kontentu jsou reakční videa na nejaktuálnější dění na CZSK internetu v čele s těmi nejbizarnějšími a nejkontroverznějšími lidmi. Čas od času se ale na kanále objevují i reakční videa a když má chuť kontent obohatit, natočí reakční video. Mimo YouTube ještě aktivně postuje na Instagram, kam přidává ty nejdůležitější střípky svého života. A Johna Porka. Když se teda podíváme na Stayův kanál, první věc, která vás takhle střelí rovnou do obličeje, je jeho banner, kde je napsáno chci jenom peníze a spolupráce. Ono, víte co, ty reakční kanály jsou fakt strašně zaprodaný, až to není hezký. Videa už teďka máme ale seřazený od nejstarších a první věc, která vás asi zarazila je, proč už jsem je viděl, proč už jsou rozkoukaný. Já jsem je neviděl a ani si je prakticky nepamatuju. Důvod, proč jsem si je rozklikával, bylo protože jsem tvořil IVPčkový intro a já jsem potřeboval to, jak Stay vypadal před spoustou let, si tam vystřihnout, takže jo. Důvod, proč jsem Stay označil za mladšího tvůrce, trošku neprávem. Ono rozhodně nepatří mezi nejmladší tvůrce, který třeba točí 2-3 roky, to jsou podle mě hodně mladí tvůrci. A jak můžete vidět, jeho nejstarší video je už teďka na YouTube 7, možná už to bude k 8 letům starý, ale ve srovnání s předchozíma youtuberama, o kterých jsme viděli opravdu mark 10, 11, 12 let, tak ho můžeme teoreticky považovat jako mladšího tvůrce. Stayovo úplně první video na kanále je Five Nights at Freddy's 2 LEGO, My Verzon a je to nějaký Lego asi stop motion, protože tohle z toho se dřív, OK, to je smooth kamera úplně, bliká tam baterkou, yes, to je dobrý. Mně se hrozně líbí, že k těm prvním nejstarším videím se vždycky dostanou i samotní tvůrci, samotní odběratele, samotní diváci, víš jo. Na tohle video se dostalo 74 tisíc lidí a je tady 750 komentářů. Miluju na tom My Verzon, já taky. Týpek před třema rokama, měl bys pokračovat, tak ale to potěší, víš co. Wow! Počkej, on zmizel, ale to bylo strašně smooth. Wow, kolik mu tady mohlo být, ale on i mu tady nemohlo být zas tak málo, teď to je 2.15 a on je starší než já, o rok možná o 2. Tady mu muselo být opravdu 13-14 let třeba, jo. Z nějakého důvodu mi to vůbec nezní jako ten original Five Nights at Freddy's breathing sound effect, ale mám pocit, že Honza actually vzal mikrofon a udělal. Lego Minecraft Kill the Creeper, druhý video na kanále. Tohle je actually stop motion, wow. Tak to mega cením tu dedikaci, protože točit tenhle styl videí. On se o to pokoušel můj brácha, možná ani nevíte, že mám bráchu, ale brácha třeba můj. Tak ten, když si asi ve 12 letech řekl, že bude youtuber, tak dělal přesně stop motion videa. A to bylo absolutně insane. On byl schopný opravdu 2 dny sedět u Lego stavebnice a udělat z toho stop motion video, který mělo 20 vteřin. Neskutečný. OK, jakoby je nutný zase říct, že někteří animátoři se snaží aspoň třeba o 4-5 frameů za vteřinu. Tady to je tak jeden frame za vteřinu. To je 1-2 framey za vteřinu. To je velice pohodový stop motion tohle. Kill the Creeper. Já jsem strašně rád, že Stayovo nejstarší videa nejsou prostě jenom fucking Minecraft Let's Play, ale že tady máme konečně nějaký jako jiný druh kontentu, na který se spolu můžeme podívat. Let's Play Super Mario 3. Tam už by mohl i mluvit, že jo, čistě teoreticky. Tohle už jsme tady v IVPčku měli. Jakmile nemůžete sehnat nějaký sound effect nebo jste líní ho doplňovat, udělejte to vlastní pusou. K čemu tu hubu máte? To je prostě jako kdybych teďka udělal transition z webky zpátky na full screen, ale byl bych línej hledat ten sound effect, tak udělám. Právě jsem si vytvořil balíček sound effectů, který budu používat po zbytek tohohle videa. Wow, Mr. Jenda 2001. Tak
tohle jsem actually nevěděl. Předchozí username, přes který působil, byl Mr. na 2001. Možná je to trošku lepší než tej 12. Aspoň jsme se dozvěděli rok jeho narození, předpokládám. To by byl velký troll, kdyby si tam zvolil. Víš, představ si, kdybych já začal točit videa, já se taky jmenuji Honza mimochodem. Proto tady s Honzou jako ho respektuju, protože jsme jmenovci a jmenovci držej spolu. Vezmi si, kdybych se třeba pojmenoval jako Honza CZ 1973. Jestliže je narozený ve 2001, tak je o 2 roky starší než já. Tudíž tady je mu už 14 let. Já už jsem ve 14 letech měl bitches. Jo, píčo. Já už jsem ve 14 letech měl vousy. Honza skákal parkour. Ta songa, která teďka hraje v pozadí, já vám ji nemůžu pustit dlouze, protože bych dostal copyright claim. Co chci říct, je, že co se o Stayovi ví, je to, že byl Smusův editor. Co dělal Smusa? Skákal parkour. Co tady dělá Stay? Skáče parkour. Vidíte tam tu konexi? Jo? Já jsem si víc než jistý, že tady uvidíme hodně inspirace od Smusy. Můžeš mi vysvětlit, proč v 15 vteřinách toho videa běží ten nejklasičtější template, když jste si napsali outro free, nebo free outro, tak tohle byl první result, první výsledek, který vám YouTube nabídnul. Thanks for watching, don't forget to like the video and don't forget to subscribe. To je prostě, neexistují víc 2015 vibes než tohle outro. Měl fakt každý, ale já ne. Já ne. On je genius. On je naprostý genius. Místo toho, aby nechal lidi koukat na svoje outro až na konci videa, Stay pouštěl svoje outro hned po tom, co pustil svoje intro. Proč tohle nedělají úplně všichni? Tohle jsem fakt ještě neviděl. Hrajeme strýčka Mária. Hrajeme strýčka Mária. To nemohl nikdo takhle přeložit, kámo. Fajn. Já si myslím, všichni youtubeři byli v dětství svým způsobem trošku autisti. Penízky jsou do života potřebné. Penízky jsou do života potřebné, on to tam teďka řekl. Viděli jste ten jeho banner? Slyšeli jste tu jeho písničku, že chce jenom peníze? Chci jenom peníze. On už si tu cestu vyšlapával prostě v útlým dětství. Já se strašně těším, až ho uvidíme, až vám ho ukážu. Video mám green screen, jsem viděl jako partly. Přiznám se, že jsem ho viděl kvůli tomu IVP intru, ale já si to s vámi musím vychutnat celý znova. Ale jakoby ten účes za stolik neměnil v průběhu let, jo? Že když se na něj podíváte dneska, tak má taky dlouhý vlasy. Že vlastně mnohem víc šokující by bylo, kdyby tam teďka přišel a měl na hlavě ježka nebo hrnec. Test green screenu. No, vypadá to dobře. Kamu, on je můj hrdina. Dámy a pánové, zdravím vás u tohoto videa. Jak jste si mohli všimnout, pořídil jsem si zase hudba, kterou používal Smusa v pozadí ve svých videích. Kámo! Nevím, jestli ten green screen bude fungovat a pokud nebude fungovat, tak toto video nebude na YouTube a vy ho neuvidíte. Video vidím, green screen funguje, máš zelenou. Chápeš, jakože máš zase green screen a že já ti dávám palec jako zelenou. Jo. Přesně vidím, co se tady dělo. Právě jsem vám chtěl pustit video vlog číslo 8, proč zrovna parkour. Což je super otázka, já taky nechápu, proč zrovna parkour. Já v jeho věku jsem žral snickersky z večerky, pil Crazy Wolfy a slovo parkour nebo pohyb obecně pro mě bylo vlastně sprostý. Takže mě taky zajímá, proč parkour, ale ten vlog už je 8, ale žádný z těch předchozích 7 vlogů na YouTube nemá. Tudíž mám dvě teorie. Buď natočil předtím 7 vlogů, za který se styděl a který smazal nebo zesoukromnil, což chápu, protože takový videí to jsem taky udělal se spoustu videí jsem smazal. A druhá moje teorie je ta, že natočil vlog číslo 8, ale spletl se a ve skutečnosti to měl být vlog číslo 1. Asi to byla ta jo. Kámo, oni mě normálně zabanujou, já dostanu normálně, já už nebudu dostávat ani copyright claimy, ale on používá tak strašný kvantum copyrightovaný hudby, že já dostanu normálně strike, tak která tam běží teďka, se jmenuje, myslím si, že se jmenovala nějak takhle, kámo, to je moje teorie. Tom's Dog, as the movie 5 theme, je to ona, poslouchejte. Jo, já vím, já jsem to celý poplet, tohle není ta hudba, co hraje v tomhle videu, je to ta hudba z outra. Ale jsem si na 90% jistý, že hudba, která hraje v tomhle videu, v tom pozadí, je taky copyrightovaná. Můžu skákat, vlastně kde chci, jak chci, samozřejmě s nějakým vycvičením, a že vlastně je to... A třeba s povolením na vstup do cizího pozemku, že jo? Že většinou parkouristy vyhání z jejich tréninku policajti.
ale... Kámo, divíš se, vy jste vyloženě... Viděl jsi někdy video od Taryho? Jo? Ten týpek skáče v místech, kde nemá co dělat. A ty policajti jsou v právu. Actually by Taryho měli fakt zatknout. Za spoustu věcí. Já nemyslím parkour na koních. Myslím takovej parkour. To je frajer. To je frajer. A kdo mě k parkouru donutil? Nikdo mě nedonutil. Já jsem byl přímo inspirován. Ten kluk se jmenoval Smusa Freeman. To není Smusa, že ne? To s těma strašně dlouhýma vlasama. A mám taky green screen a proto jsem se inspiroval i já, že já budu mít taky svůj green screen. Ale líbí se mi, že už jako od začátku byl jako straight forward a řekl OK, Smusa je prostě mojí velkou inspirací. A je vidět, že Stable asi opravdu Smusův jako fakt OG odběratel. Protože tam zmiňoval kanál, na kterém bylo jenom jedno video, o kterém jsem nikdy neslyšel třeba. On začal úplně cestovat, koukejte, týden na cestách. Jedna, týden na cestách, dva, týden na cestách, tři, týden na cestách, čtyři. Takže budou asi prázdniny, předpokládám, že měl jako od školy volno. Dámy a pánové, vítejte. Wow, nějak pohubnul chlapec. To je v březnu. On normálně v březnu takhle vyletěl. V dnešním dílu se vypravíme do Prahy a tam budeme v akvaparku, potom pojedu na výstavu Titaniku, potom pojedu za Strejdou a pak... To je top, kámo, to se mi strašně líbí. Já doufám, že tam v rámci týdne na cestách jako ukázal i to, jak Felí se Strejdou. Pojedu za... Ještě za někým, nevím. Že by nějaká slečna, nějaká parkouristka, co? To je dobrá kompilačka, dobrý. Já miluju NCSko, pane bože, to je život. Kámo, jsme v půlce videa a zatím jsme viděli jenom jízdu autem, ale to vůbec nevadí, já jsem takhle vlogy dřív dělal taky, já vám to pak někdy pustím. Věc, která se musí fakt jako pozdvihnout a kterou chci podotknout, je to, že tam musela být už tehdy velká podpora, nebo podpora ze strany a chápání ze strany jeho rodičů. Protože prostě oni věděli, že jejich synek je asi jako trošku zvláštní, že tam běhá s mobilem a lidem na internetu, který v životě předtím nevěděl, natáčí jejich hotelový pokoj. Nebo to, jak se jedou v autě, že jo. Takže big up Stayovo rodičům. Parkour workshop, Tary a Smusa. O můj bože, to bylo ještě období, kdy měl Smusa rád Taryho a kdy na ně netočil hate video. To mě zajímá. Okej, tady jsem viděl Smusu hned na začátku. Smusa! Čau, ne? Máme hodně podobnou kameru, stejná stabilizace. Fakt? Dobrý výběr. Mám taky Sony, ale CX730Ečko. Ty máš tou promítačku, to je trošku jiná. Jo. Mega friendly přístup k fans, to jako cením. A to jsem na Smusovi asi cenil vždycky. Udělal někdy actually Smusa nějak jako přešlap? Nepamatuju jedinou kauzu za celou dobu jeho působení na YouTube. Tady ten týpek má svatozář nad hlavou. Zatím. Já si myslím, že i ten tady byl před těma ale x rokama normální. Zrovna včera jsem tady měl kámoše, on má malou ségru a říkal mi, hele, ta moje malá ségra prostě kouká na tady jeho videa. A já říkám, fakt? On říká, no jasně. A že jako dělá hodně kid-friendly content, což dělal víceméně vždycky, ale že teď to je jako fakt brutál. Tak jsme na to koukali a pak jsem, kámo, pak jsem zavadil. Omylem si pustil nějaký tady jeho shorty. To je úplně v prdeli. Ty máš normálně pocit, že místo toho, aby týpek jako stárnul a postupem času byl moudřejší a moudřejší, tady prostě... jde zpátky, jako v průběhu let. Před spoustou let, když se úplně poprvé objevil na YouTube a jenom vášnivě točil videa o parkouru, takže to byl docela normální člověk. Tak pojď, kámo, pojď a jdem na to. Wow! To je ale actually hustý. Všichni to znáte, tím pádem. Kámo, jenom jako máš mikrofon jako v ruce, mohl bys do něj mluvit, ale to je jedno. A vždycky, když vydá nějaký nový video, tak je v trendech. Protože je to tak špatný, že se na to každý podívá. A o tom je ta dnešní tvorba kolikrát. Tohle je absolutní gem! To, co jsem teďka našel, on vystihl celou svoji YouTube kariéru. Pro něj Mišovy šílenosti byly inspirací. Já si myslím, že tohle byl přesně ten moment, kdy si tady řekl, že vlastně točit normální videa pro normální lidi nemá absolutně smysl. Tady se zrodil ten villain. Jakoby čím větší... trapárnu natočíš, tím větší dosah to má. Pin pineapple a popen. Ono to pokračuje, kámo. Tohle je ten zrod. Tohle je ten počátek, kámo. Řekni mi, o čem je to video. Pin apple. O čem jsou tvoje videa, kámo? Přitom je to normálně dospělý chlap, který je to táta, má dceru, prostě jim on... On musí být normální, v reálu. Musí, teď už to pro něj musí být i strašně těžký přepnout.
Hele, sorry, já jsem přišel trochu pozdějiš, ona netekla voda, tak jsem musel počkat, až naprší, jo? Sorry. Chápem, jo? Jo, čau čau. Hej, já dneska nepřijdu, protože mi usnuly nohy. No, tak čau. OK. Smusa na workshopu, stej 12. Kam si myslíš, že jdu? Nevím, ale jdu za tebou. Kámo, tohle bude bolet. Aha, tak nic. Smuso! Skoč beko! Já teďka tady mám práci. Smuso, dělej! Smuso! On to říká úplně slušně, ale... Dám ti Nutellu. Dám ti Nutellu, co ty na to? Já nejsem žádná uplatkářka. Víš jak? Jo, byl dobrý, jako Smusa tuhle tu situaci handlnul jako frajer, víš co, fakt mohl reagovat úplně nejhůř. Šli jsme jenom o rok dopředu a tady už Stay 12 vypadá jako Stay 12 a jmenuje se Stay 12, to je neuvěřitelný. První otázka je o jo. Fama na TV. Tady už ho fakt poznáváte. Co mě přivedlo točit na YouTube a tak jsem vlastně natočil video, ve kterém hraju na ty bicí a vlastně to video je furt na YouTube, můžete se na něj podívat, hodím vám odkaz do popisku a... Vlastně... Myslím si, že už tady není kámo, jdem se podívat. Video není k dispozici a... Já chtěl vidět, jak hraje na bicí. Daniel Paril, nebo Daniel Pařil, nebo Daniel Pářil, nevím jak. I na těch starých videích je actually vidět, že uměl mluvit, uměl v tom prostě plavat. Smusův editor, OK. Budu editor, jestli chceš kanál, dvojtečka12, teda stay 12, co? Na můj e-mail smusa@gmail.com, tak mi pošlete svoji práci. On už takhle před 5 rokama používal tady ten background, jo. Tak to je hustý, že mu to drží do dneška. Pravda o Tarim, tady prostě, jsem pirát celý. Nebude tolik upravený. To z toho důvodu, že si co nejvící době, co ještě dělal teda se Smusou, tak Taras se měl jako za idola. Tak mě to docela potom zklamalo, co jako ten Taras udělal. Potom, co se mi teda už taky jako nelíbilo, parkour mýma očima 3. V tomhletom videu se Taras prostě rozhodl, že vyleze na jeden most v Praze. Ale úplně jakože nahoru, na ten most, víte. Který člověk může takhle hazardovat se životem prostě. Tohle vyloženě vypadá jako úplný počátek Stayovo reakcí a už tady jde prostě vidět, že prostě kvalitní content, kámo. Už před 5 rokama deliveroval kvalitní content. Takže tady už se samozřejmě dostáváme na takovýho toho Staye, kterýho už prostě všichni známe, kterýho jsme všichni poznali 4-3 roky zpátky a to se vlastně, ne že jako nezměnilo, neposunulo, ale jako... To máme tady do dneška prakticky, že jo, tyhle ty reakce. Další věc, na kterou jsem vždycky hrozně rád koukám, jsou samozřejmě nejoblíbenější videa na tom kanále, ty, který jsou nejvíc vidět. A v případě Staye na prvním místě Hot 16 Challenge. Byla to prostě challenge, do který se lidi navzájem tagovali. A myslím si, že to byla taková jako prakticky úplně poslední tagovací challenge na československý scéně, co si tak pamatuju. Kámo, rej, kámo, Handys mě nominoval na Hot 16 Challenge, kámo. Zavřený v pokoji, celý dny trávím, úkoly ze školy se jenom dávím. Cool, OK. Pak je tady ne tak starý video, kde s Radim reaguju, počkej, cože? On má song s Frank Wildem. Každý den má Vánoce. To jsem vůbec nevěděl, že měli takovýhle co-op s Frank Wildem. Cože? Chápu, použili Stayu v kanál na to, aby to nahráli. Reakce s členkou Lollipops? On si domů... Lollipops a Stay 12 uvádí! Cože? Tak... Reakce na Lollipops! Lollipops! Asi muselo být trošku zvláštní domlouvat si tohle video, jakoby, nevím... Třeba kolik jí tam je, že prostě třeba ta holčička pak vlastně svý mamce vysvětlovala, že si jí vyzvedne takový sympatický 22letý kluk a budou spolu točit video u něj v pokoji. Sorry, to jsem vůbec neměl říkat. Jste potom začali dělat teda jako ty dance moves a jako písničky a tohleto. Jaká byla první úplně, co vzniklo? Lízátková party. Ty Lollipops jsou stejně strašně zvláštní. Vezmi si, že to je opravdu jako skupina holek, která dělá content, ale jakmile odrosteš, tak tě prostě vyhoděj a potřebují tě nahradit zase někým mladším, aby mohli dál pokračovat v tvorbě toho dětského contentu. Je to taková přístupní stanice jenom. Věc, kterou asi spousta z vás neví, je ta, že my jsme se s Honzou viděli. My jsme spolu teda nikdy natočili ani neudělali prakticky žádný content, ale co si pamatuju, tak jsme se viděli dvakrát. Jednou to byla jedna firemní akce a podruhé jsme spolu letěli do Polska točit reklamu na Nerf. Já to tady asi klidně můžu říct a klidně můžu pustit třeba 3 vteřiny z toho, co snad mě nezabanuje někdo. No,
A teďka následuje úplně novej segment IVPčka, který nevím, jestli budu schopný dodržet, protože se s ne všema tvůrcema znám a ne všichni tvůrci by byli třeba ochotní sem přijít nebo mi odepsat na DMko. Honza mi odepsal, takže přátelé, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrýho k jídlu a k pití a jdeme se Honzi zeptat na pár otázek. V rámci tohohle videa, tak jsem koukal na tvoje nejstarší videa, že jo? Kanál jsem si seřadil podle nejstarších videí a šel jsem do té nejtemnější, nejdávnější historie. Dobře. Kdyby si měl porovnat, jaký byl YouTube před 7 rokama, protože to je období, kdy vycházely první videa na tvém kanále, oficiálně, ty, co tam zůstali. Jo. A YouTube, který znáš dneska, tak nějak v krátkosti, co bys tam tak jako řekl, že je jinak? Jiná jsou určitě témata, trendy jsou úplně jiný. To, co fungovalo třeba, když se podíváš na gameplaye, že jo, to je, jak prostě se vydávali gameplaye dřív, to znamená třeba, prostě, že jo, si natočil půlhodinovej, třeba i hodinovej záznam, jenom si ustřihl začátek a konec a placenul to na YouTube, že jo, to dneska je úplně nepředstavitelné, to by nikoho nebavilo, nebo většinu lidí by to nebavilo. Nebo si natočil 5 partů na jednou a pak se prostě jenom nastříhal, nasekal to jeden za druhým. Jo, jde asi. Že se podle mě změnilo možná i trošku jako to, jak v sobě influenceři, že jo, se, ne že chovají, ale jak spolu, jako spolupracujou, že přijde mi, že teďka je to takový víc. U těch nových tvůrců trošku, tak si jako troufnu říct, že je to spíš o tom, hej, pojďme spolu dělat obsah, bude content, budou prostě čísla, než že by reálně ti lidi spolu rádi nějak dlouhodobě tvořili, nevím, aspoň takhle to vidím já, jako no, že dřív mně přišlo, že ta YouTube scéna obecně jako influenceři, že to bylo takový jako všechno hezký a růžovoučký, ale to je možná jenom můj pocit, protože jsem byl taky děcko a sledoval jsem tyhle ty věci, když jsem byl dítě, že jo, tak možná na to měl ten zkreslený pohled, ale hlavně ty trendy teda, to se jako určitě změnilo. Já s tebou ale mega souhlasím, protože zase, když si to vezmeš z té stránky, že dřív, dneska tady máme na platformě tady v Česku 300 aktivních tvůrců třeba a dřív před 7 rokama jich bylo 20. No. Jo, že ta komunita, která tady byla před 7 rokama, se celá vešla do jedné dodávky na LP turné. No jasně, že jako, to je jako ústý, ale... Možná proto to mělo víc takový jako rodinný vibe. Mm. Tak možná, že to je ten... To je hodně možný, no. Hlavně hodně lidi spojovalo prostě to, že do toho nešli s tou myšlenkou vydělávat, že jo, nikoho nenapadlo, když na začátku, když jako začali lidi rozjíždět YouTube, že jim YouTube bude dělat jako živobytí, jako že to bude jejich život, prostě, že to bude zároveň jejich práce, že jo, ty lidi do toho šli s tím, že prostě bavilo tvořit a i když to byli lidi, kteří absolutně jako obsahem spolu jako nesouviseli, že třeba nevím, gaming, vlogy, reakce a byly to prostě trošku jako odlišný témata a obsahy, tak se spolu ty lidi jako úplně v pohodě felili a vycházeli, víš co, jako teďka to takhle úplně nevypadá. Tohle odpovědi si mi úplně ukradl další otázku, protože moje další otázka vlastně byla, jestli si myslíš, že dneska mají tvůrci jinou motivaci začít vlastně na tu platformu tvořit, než tomu bylo dřív, protože já třeba, když si to vezmu ze své stránky, tak já jsem první video natočil před 8-9 rokama a já jsem v tu dobu ani nevěděl, že ti ta platforma za to něco může zaplatit. Jasně. Že já jsem to fakt dělal čistě jenom z toho, že jsem tam chtěl něco nahrát a že jsem chtěl někomu třeba zlepšit den nebo pochlubit se novým mobilem. Něco jo, tak to jsme asi měli podobný nebo možná i stejný. Jako u mě to třeba bylo tak, že jo, já jsem sledoval hodně Smusu, Menta a Goga a Double Vlog Power a takhle ty vole. Fakt? Ty jsi sledoval Smusu? To z těch tvých videí ani nešlo poznat. Ne, jakože jsem ukradl úplně všechno, co šlo, ty vole. No jasně, od intra přes hudbu v pozadí, já jsem to tam komentoval. Celý jsem to tam komentoval, přesně to dělal, protože to jsou písničky, které byly hrozně profláknutý a já jsem jako jeden čas používal takové. No jasně, tak kvůli tomu jsem začal jako tvořit, no, prostě viděl jsem, ty lidi mě přišli prostě zábavní, přišla mi zábavná ta tvorba jako na internet a vytvářet si nějaký vlastní obsah a už je to taky trošku moje práce, takže samozřejmě lidi to musí bavit, mě to stále musí bavit, protože jinak bych to nedělal tak velkým prostě procentu, jakým to dělám teď. A zároveň mi to prostě musí vydělávat, protože když by mě to nevydělávalo tolik, kolik mě to teď vydělává, tak bych tomu taky samozřejmě nevěnoval, že jo, tolik času. Já bych už jako taky, je mi 21, kdyby mě nefungovalo tohleto, a potřeboval bych, že jo, peníze, jakože každý potřebujeme peníze, tak by musel jít dělat normální práci, takže já bych neměl čas jako na tady svůj koníček. Takže já to mám teďka tak jako těch pade na pade, že to je hodně můj koníček, ale taky je to samozřejmě už moje práce,
A co se týče obecně dnešních, jako, nebo těch nových tvůrců, zase co přicházejí nebo se objevují, tak u některých jde vyloženě poznat, že jdou za YouTube, na YouTube s tou vidinou si vydělat peníze. To podle mě jde, to je podle mě skvělý příklad třeba Bouchal. Neříkám, že ho to třeba nemůže bavit. Neříkám, že ho to třeba jako nebaví ta tvorba, ale už jenom to, že prostě ten člověk začne vlastně tvořit ten obsah podle toho. Hned ze začátku ten člověk začne tvořit obsah tak, jak ho algoritmus nebo jako YouTube doporučuje, že prostě začne dělat ten obsah, ty přehypované miniatury, kde ty vole je Among Us, který prdí do vany a sere hovna. A prostě víš co, tohle to jsou věci prostě, no, když člověk jako si chce vydělat a prostě může si vydělat na YouTube, tak tomu docela jako rozumím, že touhle s tou cestou, že si jde jako vydělat prostě na YouTube, že jsou to dobrý peníze, když je v tom člověk jako dobrý, že si umí udržet tu cílovku a ví, jak to dělat, tak prostě si vydělá dost a jako hej, jako peníze jsou peníze a práce je práce, no, takže mě to asi tolik nesere. Hele, v klidu, já si myslím, že tohle to všichni chápou, že jo, prostě ta nafta se sama nepoplatí, no v tvým případě, ta elektrika, že jo, se sama nepoplatí, přesně tak. Ale stejně si myslím, opět tady si myslím, že jsme to měli vlastně taky stejný, protože mezi náma jenom jeden rok a oba jsme vlastně začali dělat YouTube spolu se školou. Tudíž my jsme ani jako neměli, že bychom tím nahradili práci. No jasně, my jsme s tím rovnou začali. Vlastně. My jsme to dělali jako ke škole, my jsme to dělali ke škole a pak vlastně jsme zjistili, jo, ono vlastně, teďka kámoši začali chodit na brigády, prodávat zmrzku a my jsme seděli u toho YouTube, že jo? No jasně, už je to kurva dlouhá doba vlastně, je to úplně crazy, strašný, ale je to cool. A jako konc, když jako, víš to, teď si vám, že na těch lidech, který si sledoval teda, že jo, vyrůstáš, a teďka máš tu možnost se s nima setkat, reálně s ním jako felit, tvořit videa, to je úplně jako crazy. To je úplně cool, jako ty vole, já sám nevím, co bych dělal, když bych jako neměl YouTube. Protože mě tohle to jako extrémně baví a nechtěl bych jen tak jako s tím najednou přestat. Takže ty vole, tohle to je jako dream come true jako pro mě docela. Fakt že jo, ty vole. Že to není, že bychom se tady objevili jako ze dne na den, z ničeho nic, ale že nám tam opravdu předchází několik set videí, který nikdo nikdy neviděl. Přesně na tyhle videa jsem právě já koukal taky v rámci IVPčka, chtěl jsem právě je ukázat, protože na ně spousta lidí buď zapomnělo, nebo je spousta lidí nikdy nevidělo. Jo. Když jsme teda u těch videí, tak ještě otázka předposlední. Máš nějaký oblíbený video nebo oblíbenou sérii videí, ke kterému se rád vracíš? Jedno jako konkrétní, co ti teďka takhle trkne do hlavy, že si řekneš, to video je strašně starý? Ježíš, já vůbec nevím. Já se jako moc ke svým starším videím jako nevracím. Co mě leží jako v hlavě, tak je asi první reakce na Lollipops, ale to je z toho důvodu, ne, že by ta reakce se mě jako líbila i teď, ale prostě je to vlastně takovej zlom v té mojí jako kariéře, jestli to takhle jako můžu říct, protože to video mělo tak obrovský jako boom a takovej hype, prostě takováhle dementní reakce prostě na malý holky, který přesují v parukách, ale já měl to prostě hype. A bylo to jedno z mých prvních videí, který mělo jako asi míč, myslím, takže na tohleto video si vždycky jako vzpomenu, když je nějak jako zmíněný můj pík nebo něco takového, protože to je určitě i kvůli tomu videu. Co ty vole, možná i ten pík začalo první video, jmenovalo se to Pravda o Tarim, myslím, to byla jedna asi první nebo druhá reakce jako na tomhletom kanále, na Stay 12 a tam to taky hodně začalo, no. A poslední otázka. Honzo, řekni mi, seřadil jsem si na tvém kanále videa od těch úplně nejstarších. Jo. A máš tam vlog. Ten vlog má označení 8. díl, ale předtím tam nejsou žádný další vlogy. Takže já se ptám, kam zmizelo těch předchozích 7 vlogů a co v nich bylo? Jo, tak kámo, to je určitě kvůli tomu. V jednom jsem řekl svoje jméno a bydliště. Takže ten jsem byl do prdele. Ten jsem musel dát do hajzlu. Aha, okej. Okay. Ale stejně lidi, okay, že jo, už si to vyhledali znajmě. Ty vole, v těch ostatních. Buď mě přišli asi cringe, nebo jsem je dal jako do kolonky jako pro členy, protože já mám, že jo, na kanále členy, který sice moc nepromuju, ale prostě tam jsou.
Ale vím, že konkrétně u toho jednoho, tam jsem řekl jako jméno a bydliště a ten musel jít do prdele kompletně. To je dost validní důvod. No. Hele, já ti moc děkuju za to, že jsi přijal pozvání a za to, že jsi mě tady nechal tě vyspovídat. A ať se ti daří a dělej super content. Díky moc, já... Jsem jako upřímně rád, že jsou tady tvůrci, který mají dosahy a který vědí, jak s těma dosahama pracovat a ty seš prostě jeden z nich, takže díky za to. Já děkuju, že jsem tady mohl být s tebou a že jsme si mohli takhle krásně popovídat, děkuju. No a z dnešního IVPčka už je teda, přátelé, doopravdy všechno, bylo to teda trošičku delší, obohacený o ten rozhovor na konci. Pokud byste chtěli víc dílů IVPček, ve kterých by byly takhle na konci rozhovory, tak mi rozhodně pište, koho byste chtěli vidět. A pokud chcete tuhle sérii podpořit, tak rozhodně víte, jak na to, já vám v tomhle radit nemusím. Mějte se krásně, těším se na vás zase příště. Čau.